Jesus Christ! Don't you ever fucking knock! Good work, Sanchez. Yeah. What is he? Is he a cop? Is he a PI or something? Well, fuck me gently. What the fuck? That ain't no fucking private eye. That's a fucking ghost. That's a myth. That's a fucking hitman. Hitman? Oh, shit. Oh. What the fuck are you talking about? This fucking changes everything. This changes everything. What the fuck are we gonna do with him? Knock, knock, knock. Housekeeping. Shh. Hello. What are you doing? Shh. Buenos dias, Peter. Hello. Yeah, we got us a little mess in here. Why don't you come on in and clean it up? For you. Yeah, that'd be good. Clean now? Sure, come on in, darling. Atta girl. Oh my God, these desperate goats! Oh God! You fucking animal! And that's what I call a sweet slice. You know, nothing would give me more pleasure than to kill you right here and now. Me kill a legendary hitman? Yeah, but I don't need that kind of attention. So, oh dear. Oh dear. You've done a bad, bad thing. Well, now they won't be looking for a killer, will they, huh? Killer. Yee-haw! I'll tell you, I don't ordinarily yee-haw, but this is a fucking yee-haw! Fucking Christmas! Here, take a slash. Nah. On second thought. Tinkle, tinkle, little jar. Wait, could you please not do that? This is a bad plan. Come on, darling. You better put a giddy up in your step. Adios. Takže jo, vážení diváci, já vás vítám dopadlé u dalšího partu z hry Hitman Absolution. Na začátku, jak jste viděli to, že tam byl stream, to s tím, že tam vždycky vyjíždí občas, teda ne vždycky, ale někdy. Tak to je tím, že jak mám zapnu nahrávání, který má na E12, tak to vyhodí tady toto, jakože jsem pořídil snímek. A já jsem na to zvykl, že to má na E12, že to musím nějak upravit v tom, no. Takže to nějak budu muset upravit potom v Steamu, aby to nedělalo to, co to dělá. Bože můj, to je bordel. Tak, jinak minule jsme dali teda celý terminus na úplně pohodu a lehce na stealth, až na to jedno obráčení a jedno zapití. Tak, takže dneska bych to chtěl dělat zhruba stejně. Tak, tě lehce obráčím. Já se tady se vleču, hele. Nevadí ti to? Ne, doufám. Ty vůbec neví, hošení. Ty vůbec neví. Ono to asi jde nějak projít teďka tady toto nastavit. A já si myslím jistý, že já to vždycky nějak posadu. Jo, já nemám ten, já nemám. Krucifix, proč nemám? Ne krucifix, ale proč nemám? Proč nemám ten? Co to nadává?
co teda, teda to mám, ale přemýšlím, jak se to sakra jmenuje. Protože mám ten instinkt, protože bez něho jsem tak trošku v říti, jako buďme upřímní. Mám něco málo, ale no, moc toho není teda, ještě na to kouknu. Nejméně jak se to nabíjí, nebo co se s tím dělá, ale... Čím spíš se to nabíjí, ale to je asi jedno. Asi tak důležitý to asi není. Abych to vzal, hele, tento tady má. Zdravím, pane. Out of instinct, no, to jsem v prdeli těžce teďka. Říkám bez instinctu, to já jsem prostě, To je špatné, velké špatné. Co teď dělám do prdele, proč lezeš sem? Buď úplně blbý, anebo já fakt nevím, jako co tady podast, tady sakra krčí zatím. Asi úplně blbý, jo. Já, padla elektrika. Super, tak, jak to vypadá? No, takhle se to asi nedobí. Že tam někdo je? Jo, tam je. To vezmu tudy. Tudy. Říkám, já nechci nikoho zabít zbytečně, protože to je... No, zbytečný. Ale když to bude hold potřeba, co se dá dělat? Budu muset dělat radikální opatření. Tím radikální opatření myslím, že někoho budu muset zabít, protože jinak jako... Myslím, že by to šlo dělat nějak... To někdo je, on se nahoře, dobře. Že jinak to asi nepůjde jako udělat, jo. Jako jo, mohl bych tady... Samozřejmě teďka všechny pozabíjet, ale já jsem si řekl, že... Pár, do prdele, pár dílů aspoň budu dělat ten stealth, když už teda to je stealth hra. Ty mě víš? Já tě nechci zabít, kámo, nechoď sem. Já ho nechci zbytečně zabíjet, jako nikoho nechci, já jenom omráčím lehce. No. Ty vole, tady je nasráno. Ježiši Kriste, kolik tady je? Boha, co to je? Já jsem nenápadný, ty vole, jak? Tak já nevím co, prostě já tady ty vole v policejní tom si krčím za bednem, má vůbec nikomu to není divný. Já mám instinkt, to je fajn. Jak to zkusil projít teďka? Pryč. Rychle. Než si někdo všimne, že já tady vlastně nepracuju s nima. Co tady mám dát? Tady mám dát Ečko. Ečko. Lenč. Tak. Jsem nahoru. Minus 1137, jak to... Ani jenom jednou odhalili. To není zase tak jako moc. Bych tady mohl relativně... Haha, bych tady nemohl zhodit, kdyby někdo byl dole. Dělám to, děláme to. Bum. Non-target. Já jsem zabil někoho, kdo... Jakýho bezdomovce, že jo? No, stane se, no, tak. Svědkové, chápeme se. Stane se občas. By mě teďka zajímala jedna věc. Jako mě ta helikoptera do prdele ví, že já vlastně nejsem Polda. Což je nějaká speciální jednotka třeba, že jo?
oblečená v policejním. Hlavně nechápu, jak ten klobouk může spadnout. To je taky takový trošku divný. A do prdele. Tady toto jsem dával na streamu, to bylo něco strašného, tyjo. Já jsem to osral. Cihly. Já, uvažte, jste po mně házet těma ptákama, prčic. Protože tady prostě, tady po vás jde helikoptéra. A vy jediný, co jdete, tak prostě jdete mezi klecema s holubama, jako. Já nechápu tu logiku. Šup. Slow motion. Takovýhle slow motion si můžete užívat, když si dáte na YouTube na 0,5. Ahoj, pane. Já jsem s váma. To vám ještě nedošlo? Do prdele. Do prdele. Pust se. No, tak asi budu muset běžet. To jsem posral. Dobrý, dobrý, to dám, to dám. Já jsem nechtěl nikoho zabíjet, ale prostě budem... budem zabíjet. To se dá dělat. To bylo. Chtěl jsem být hodný, ale asi budu pěkný sráč. Ale pak to sem. Tady. Helikoptéru mohl se střelit, jo. Oh, to by bylo afo. Já nebudu. Počkej, já to chci projet na nějaký co nejlepší score, ale prozatím to je spíš score než score, jako, protože... Ty o něčem baví. Ach, bych tam... Tak, hele, hele, to by šlo možná, pomalu. Vůbec není divný. Jací hippíci, vůbec neví, co se děje, to je fajn. A hlavně tady teďka budou, tam jsou to v marihuanu. Tady všichni jsou, tady jsou nějací, a tady jsou taky nebo ne, asi jo, co, ty bude pěkně dobře udělaný teda, ooo, hoši, si já to srandu, budu tady vidět v, v tom marihuanovém poli. To co já tady dělám vůbec není divný, prostě podle co se skrývá mezi trávou. Je to asi normální. Jejich branži. Bych se rád, co to bylo. Ale save point, super. Tak to si vezmu. To je dobrý, tím někoho zkusil zabít. Zdravím pánové, jak se dneska máte, co donaty, jak chutnali dneska, jsi dobře, co? Já musím, ve kama musím, já musím k tomu východu, ale ten je až, ten je někde v prdeli vzadu. Jich to mohl vzít touhle šachtu, oh, to by bylo afo, vezmem to tama, vezmem to tama. Tak, kolik mám, 15 minut, natočeno zhruba, co je, zásek, lehčí, nevím, nevím proč. Ale trošku se to seklo. Stane se, no, občas. Hele, notebook. Trošku divný, ale... A to se někdo zeptá. Hele, tady mají asi děti. Ale já potřebuji peníze.
A jsem vůbec divný, vůbec nejsem podezřelý. A kurva. A kurva. Dobře, no, já jdu odsaď. Tady seru, tady ti kripli. Co se teďka udělám, tak nebude hezky. Jeden. Au, Q. E. Quick time eventy, ty vole. Já vím, původně jsem říkal, že chci na stealth, ale srát na stealth. Nemáš si do něco srát. Tak, to jsme měli. Přivoláme si výtah. A to je super, že byli jaksi toto. Ale mi to jaksi jedno, protože já na tuhle chvíli jedu pryč. Ha! No, tak to by se měli. Horní část, teda to se trošku nevyvedlo, už jsme v minusu. Ne, dobrý. Tak, ať jdeme na vláček. Vláček, kulejáček, tak. Pravím. Já vám nic neudělám, dokud vy mě nic neuděláte. V. Tak, a máme to. Papa, papa, pane. Já zkusím, já ho asi vezmu. Já ho vezmu, takhle. Čkot, Bčko, ne, to je Bčko, Bčko. Odtáhneme ho sem. A uvidíme, jestli se někdo při dalším. Že tady jsou pak ty speciální zásahové jednotky. Což teda to už je trošku jinačí. Co tady tihle, trtli. Ale, no, nevím, jak to bude nakonec, protože oni jsou úplně pitomí stejně, ale... Jo, oni jdou takhle, super. Super, super, super. Vůbec není divný, že tady prostě někdo najednou chodí, ale co to je? Metal pipe, on to ne, děkuju. Tak, jdeme tudy. Pryč, pryč, pryč. Já jsem to předtím posral, protože já jsem šel a dával jsem ten, to krytí, jako kdyby. Takže já jsem šel prostě úplně v pohodě. Pak jsem teda postřelil celou tady tuhle lidma zaplněnou tu tady tu vlakovou stanici, takže to dopadlo velice zajímavě. Ale nestěžuju se, jako, že by to bylo nějak špatně, jako ne, byla to docela sranda, ale jako že bych tady z toho se musel lámat smíchy, to teda taky ne. Třeba nějak se tady no. Může to povzít tady má třeba. Já bych jsem tady mohl udělat jakože. Takhle jako schovat se, jakože Polda, co se kouká na hračky a má trošku hořelý ksicht, vůbec není divný. Tak co chlapi? Taky koukáte na hračky? Co? Pěkný, co? Ta kačenka. Co peníze? Vole, paši. To je trošku moc, ne? Už se mi zdá. Stop hiding a... Jdeme sem, třeba. Nevšímej si mě, já tady nejsem. Hej, přes tou vlakovou stanici jde nebo nejde projít, tyjo? Asi ne, co? Jde, hele. Co pak jsem našel? Co pak jsem to našel? Kam jsem to, kam to vede? Super. Activate the trail. Tak, a jde. Tady ten ani neví, že tady bez někdo k němu přišel. V pohodě. Zdravím, pane strážníku, já jsem s váma.
11 000, tyjo, máme bodu. O, to je hodně, to je hodně. To by dneska, já dneska zkusím trošku protáhnout, uvidím. No, vlastně nemám co protahovat, tady už je konec skoro. Jenom počkám na vlák a konec, jedu. Tam někoho mám zastřelit? Ne. Proč bych to dělal? Čemu mě to jako bylo? No, nevím. Tak, vypřijede vláček. 60 sekund, OK. Zkusím nějak vydržet, no, ale nejsem si jistý. Tady není žádný automat s hračkama, takže těžko tady asi něco. Tady se schovám, ale zkusím. Uvidím, no, jak to bude. Já si počkám. 45 sekund, to je v pohodě. Já se s ním rozloučím, protože uvidím, jak to bude. Takže jo, děkuji, že si koukli na tohle part z Hitmana novýho, z toho nejnovějšího. Co se týče toho dalšího Hitmana, toho, co má vyjít, tak možná ho budu točit, nevím, uvidím, jak to bude s grafikou. Každopádně možná jo, možná ne. Nicméně, děkuji, že si koukli na třetí part, pokud teda to říkám dobře, měl by to být třetí. Raz, dva, ne, čtvrtý dokonce, třetí jsem točil před chvilkou. Takže děkuji, že si koukli na tenhle part, ten čtvrtý konečně, už to řeknu dobře. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, pokud chcete sledovat dál celou sérii Hitmana na tomhle kanále, nebo po případě Playhole, který teďka točím, tak rozhodně zanechte i odběr a budu rád i za každý komentář nebo sdílení, protože to taky pomáhá. Ať se to může zdát taková banalita, tak fakt to pomáhá hodně. Tak, přijede nám vláček, mašinka Tomáš, my nastoupíme. Pápa, pane. Rád jsem vás poznal. Tak. Já jediný nastoupím do vlaku. Jo, tak jo. No sere. Karma, lidi, karma. Žijí nám k tomu vlaku. Dobrý, takže jo, děkuji, že se kouknete na tohle video a my se uvidíme zase příště. Tam se vzniku, co jsem tady dostal hezkého. Tak, kolik dohromady mám bodů? 9 tisíc, 13 tisíc, o, 32 tisíc, to není vůbec špatný, to vůbec není špatný za Run for Your Life, za celý ten level. Tak jo, děkuji, že jste se koukli a uvidíme se příště, takže zatím, čau.